jest związany z rozwojem fotografii oraz z różnymi nurtami, które w sztukach wizualnych funkcjonują w naszej kulturze europejskiej na przestrzeni co najmniej 4-5 dekad. Sami zobaczcie Państwo wpływ neorealizmu włoskiego, hiperrealizmu, surrealizmu, wielu nurtów, które dzisiaj kształtują tę wizualność, tę bardzo plastyczną, estetyczną stronę fotografii, które się nazywamy w sumie fotograficznymi obrazami. To taka malarska jest ich dzisiejsza proweniencja. Profesor Birgus je skvělým organizátorem, skvělým kurátorem, ale dneska budete mít možnost se přesvědčit o tom, že je především skvělým umělcem, skvělým fotografem. Szanowni Państwo, niniejszym, myślę, że przemów było wystarczająco, że możemy uznać tę wystawę za otwartą i o czym chcę wiedzieć, do czego Państwa serdecznie zapraszam, jak również do poczęstu trudnej kupowania katalogu, który jest naprawdę bardzo trudny. Serdecznie zapraszam. Na vernisáži se mi nejvíc líbilo, že přijelo tolik lidí, bývalých i současných studentů, kamarádů z Česka, které jsem dlouho neviděl, dokonce moje žena s dcerou. Byla to nádherná příležitost vlastně potkat lidi, s kterými se člověk přátelí mnoho let, pak jednu mnoho let nevidí a tady jsme měli příležitost se vlastně zase sejít. Byla to krásná vernisáž, velkolepá a po takovém velmi vlastně oficiálním zahájení potom měla takové velmi lidské rozměry, takže jsem nadšený. Vladimír využil fotografii, které dělal ještě před revolucí a krátce po revoluci fotografie černobílé, ke kterým se vrátil. Navíc vybral fotografie, které doposud nebyly zveřejněny. Tím výstava dostala velkou dynamiku a časový rozměr. V té druhé části byly použity barevné fotografie z různých zahraničních cest, které Vladimír realizoval. Výstava a vernisáž, která dnes tady proběhla ve Slezském muzeu v Katovicích, považuji za jednu z nejúžasnějších, nejen instalací, nejen vlastně celou logistickou záležitostí, ale především neuvěřitelnou atmosférou, kdy se tady objevila celá řada nejen studentů, absolventů institutu tvůrčí fotografie, pedagogů, ale zároveň jeho přátel, kteří přijeli zdaleka, kolegové ze škol z Polska, z Lodže, z Poznaně, takže si myslím, že se jednalo o společenské setkání na nejvyšší úrovni a k tomu překrásné fotografie, k tomu nádherná kniha, úžasná atmosféra, takže co víc si přát. Myslím, že nikdy nemůžu být dostatečně vděčný kurátorce výstavy paní Danutě Kovalik-Dura, protože výstavě věnovala obrovskou pozornost, obrovské množství času a tak, jak ta výstava vlastně vznikla, jak vypadá, je z velké části její zásluha, takže moc a moc děkuju.